U podobných nožů se ode mě toho moc nedovíte, protože já tady budu mlčet v posvátný úctě k tomuhle krasavci. My jsme si podobných loveckých dýk. Že ono to přechází od bojový dýky přes loveckou až na v podstatě velice robustní survival. To použití je univerzální. Kromě snad v kuchyni, kde vám ta velká záštita může výrazně vadit, ale i to se dá obejít. Dát si prkínko hodně na kraj. Ale to je opravdu pro škoda, pro tenhle nůž takový použití. Ale někdo takový představy má, je hodně lidí, co čtu v mailech, tak ta úprava potravin je jednou z nejdůležitějších úkolů pro většinu nožů, který se prodají, dřevo a potraviny. A pak tady máme teda samozřejmě okolo 100 000 myslivců, nímrodů, lovců, nevím, jak se to všechno nazývá, který občas vyjdou a něco picnou. Tady je to jistou i ta největší klasika, vlastně, ve kterých se ten nůž dělá, to znamená kožený kroužky. Jsou různý ty mikarty, dřeva, ale ta kůže k tomuhle typu noži si myslím sedí nejvíc. Podpis firmy Bark River je nepřehlednutelný a Blackjack se tím ani netají spoluprací s BRKT.